Dobrý večer, vážení přátelé. Vybrala jsem pro vás z archivu Československé televize několik písniček, které jsem měla a mám ráda. A jak jinak bych měla začít než písničkama pro pamětníky? Ti si můžou zazpomínat. A ti mladší se podívají na to, co dřív poslouchávali jejich rodiče. Když řeknu Divotvorný hrnec, tak se mi vybaví dvojice Voskovec a Werich. Na oba mám milou vzpomínku. Pana Wericha jsem znala osobně. No a na Jiřího Voskovce mám tu vzpomínku takovou zprostředkovanou. Nevím už, kdo to byl, kdo poslal kdysi do Ameriky moje nahrávky Divotvorného hrnce, ale fakt je ten, že mi tím udělal velikou radost, protože jednoho dne jsem ze schránky vytáhla pohled s mrakodrapem. Tady ten. Dodnes jej schovávám, jak vidíte, jako vzácnou relikvii, protože je na něm napsáno ctěná a vážená krásko. Stále se vychloubám, jak mi náramně pějete mé obstarožní verše. Mějte se. Jiří Voskovec. Skřivánku náš vysoko lítáš, možná, že mi v mém trápení odpověď dáš. Skřivánku náš v nebi nahoře, leď ještě víš, ať uvidíš až za moře. A pověz mi, jak pak je dnes u nás doma, jestli pak tam ještě hučí jes, jestli pak se zvedne hejno hus, mých bílých hus, když na ně štěkne pes. Jak pak je dnes u nás doma, když si vlha lehá do vřesu a když ze vsi až k nám doniká harmonika a když se ozvěnou nad planou vodou nese do lesu. Ptej se vody, co ví voda, ptej se vřesu, co ví vřes, odpoví ti oblak bílý, černý les. Jak pak je dnes u nás doma, jak je dnes? Už nad mou kolébkou táta můj říkával, jen párkrát zaprší, abych tě vydával. Poslouchej, jako pěna, zaspívám ti do věna tu písničku, kterou mě učila ozvěna. Tam, tam, tam za tou duhou, za modrou horou a snad ještě dál. Tam, tam, tam za tou duhou, tam žije ten, o němž sen se mi zdá. Srdce své jsem vzala a do šátku dala, přes modrou horu se za duhou vydala. Kdyby sníh duhu zavál, za duhou půjdu dál. Srdce své dám tomu, o němž sen se mi zdál. Tam, tam, tam za tou duhou, za modrou. Před léty jsem točila s režisérem Zdeňkem Podskalským pořady, které se jmenovaly Babiččina krabička. Bylo to v době, kdy diváci ode mě slýchávali melodie ze Semaforu anebo skladby jazzové a já jsem se z ničehož nic zjevila na obrazovce s věnečkem na hlavě a srdce rivně jsem pěla. Co je to za děvčátko s modrejma a tak dál. No, taky mi na to přišla hezká řádka anonymů, ale řeknu vám, stejně jsem v těch pořadech ráda vystupovala.
Představte si krásné horké léto někde v jižních Čechách a místo koupání v rybníku natáčení televizního recitálu. Už jsem byla vedrem tak zmožená, že jsem poprosila kameramana a režiséra v jedné osobě Honzu Eisnera o malou pauzu. Dopadla jsem na nejbližší pařez a seděla jsem tak dlouho, jak jenom může sedět člověk, než přijde na to, že odpočívá v mraveništi. Tím se nám pauza protáhla do druhého dne a natočili jsme píseň Když mě opustíš. Když mě opustíš, slunce zastudí, léto půjde spát, už se nevzbudí, za mrak stáhne tvář, klenba nebeská, smutné písni té havran zatleská. Listy zahynou smrtí tragickou, hroby získají sílu magickou. Když mě opustíš, když mě opustíš, když mě opustíš. Buď se mnou dál, proč léto mi brát, když s tebou zůstává i smích usítat. A nestudí déšť a slunce má žád, den zabere víc než noc černých pár. Když musíš jít za láskou s tou, budu žít bez mužů, jen se samotou. Když mě opustíš, když mě opustíš, když mě opustíš. Když mě opustíš, stíny vystoupí, banda lupičů smích mi uloupí, teplo nevrátím chladným pramenům, i když písmo tvé hodím plamenům. Listy zahynou smrtí tragickou v jednom z klášterů.
a má hezký děj, ať dokáže všem, co chtějí se vzdát, že ve dvou deší, ať často se smá. Když musíš jít, tak prohraje, smutek jen pošátá, mě opodná je. Když mě opustíš, když mě opustíš, když mě opustíš. Když mě opustí. Když se natáčí venku, tak se to nikdy neobejde bez hloučku diváků. Někdy dotváří atmosféru, jindy překážejí, nebo vám fandí, nebo jsou lhostejní až nepřátelští. Většinou na ně zapomenu hned s dokončením práce, ale přece na jednoho diváka vzpomínám. Když jsem dokončila natáčení skladby Ave Maria, tak ke mně přišel takový starý dědoušek, asi 80letý, a říkal, počkejte tady chvilku, já se hned vrátím. A skutečně zápětí byl zpět a přinesl mi tady tuhletu brož z českých granátů. A říkal, to máte za Ave Maria. Já, když vás poslouchám v rádiu a slyším ty vaše písničky, tak bych nikdy nevěřil, že i tohleto umíte tak hezky zaspívat. S tanečním orchestrem Československého rozhlasu jsem natočila už pěknou řádku evergreenů. Mezi nimi i skladbu, kterou otextoval Ronald Kraus a nazval ji Tvůj dům. Po odvysílání této písně v televizi mi poslala jedna paní v dopise 10 korun prý na kadeřníka.
tak si tam buď klidně sám. Tvůj dům už není hrad, ale pojmem působí moc špatným dojmem, tak jako bez firmy krám. V krbu bys mohl leda chladit víno, víno, které nemáš s kým teď pít. Navíc dívek máš za spolí číno, ale žádná nechce k tobě jít. Vždyť můj dům v pouřce se ti jednou zřítí, u mě však teď slunce svítí a vůbec nevzpomínám. Žádná nechce k tobě jít, vždyť tvůj dům v pouřce se ti jednou zřítí, u mě však teď slunce svítí a vůbec nevzpomínám, a vůbec nevzpomínám, a vůbec nevzpomínám. Následující skladba je od Johna Lennona a zpívala se mi na koncertě Zlatých slavíků. Už si to přesně nepamatuju, ale mám pocit, že jde právě o ten koncert, kde jsem přebírala svého čtvrtého a zároveň posledního Zlatého slavíka. A písnička se jmenovala S matkou se mazlí. S matkou se mazlí. Krajinou snů. Vstává, usíná stranou ozvěny dnů. Říct, co říct, já to
teď mám tady pro vás duet. Duet se zpěvákem, kterého si nesmírně vážím jako umělce a kterého mám moc ráda jako člověka. Když jsem před lety měla před operací hlasivek a psychicky jsem byla téměř na dně, on jediný z mých kolegů, kamarádů ke mně přišel se slovy povzbuzení a s tou největší kyticí růží, kterou jsem kdy dostala. Je nebezpečné dotýkat se hvězd, na zem spadlých, na zem spadlých z nebe. Je nebezpečné dotýkat se tebe. Chodím večer smutna spát. Proč se pláčem? Budím ráno. Proč? A proč mě nemá nikdo rád? Proč si v duchu stále říkám, že už se musím brzy vdát? A proč se v noci nezamykáš? Když vím, že bych se měla bát. Tohle byla píseň z filmu Kdyby tisíc klarinetů, ale abychom pořád jenom nevzpomínali, podívejte se na tutéž písničku ještě jednou z vánočního koncertu národního umělce Karla Gotta 1986 v Praze ve sportovní hale. Eva Pilarová. Děkuji, Evečko. Děkuji. Jednoho dne mi zavolal dirigent Václav Hybš a zeptal se mě, bojíš se hadů? Odpověděla jsem ne. On na to řekl tak fajn a zavěsil. Za pár dní pro mě přijel režisér Jan Bonaventura a odvezl mě do Újezda nad Černými lesy k Janečkovým, kteří hada vlastní. Po cestě mi vysvětlil, že budu s hadem něco točit v televizi a že je tudíž nutné, aby si had zvykl na teplotu mého těla, aby pak eventuálně neudělal při natáčení nějakou paseku. Janečkovi přinesli takovou velikou bednu, tu otevřeli, tam na mě takhle kouknul krásný škrtič. A já jsem říkala, no pojď sem, ty seš hezký kluk. Všichni si odechli, věděli, že se nebojím a mohlo se jet natáčet. Při natáčení se toho hada všichni strašně báli, až na Františka Filipovského, který si ho dokonce pohladil. Ti ostatní spíš čekali na to, jestli náhodou hrůzou neomdlím, až se had okolo mě omotá, ale víte, já jsem měla jiné starosti.
Ten had totiž ze mě nesměl spadnout. Já jsem měla takový klouzavý kostým a věděla jsem, že kdyby náhodou upad, tak že by mohl omdlít. Račte dál, jen račte dál, nabízím, co si kdo přál. Zložíme se samotnáři, schodský pet i perský šál. Račte dál, mám plný král. Samochválí skotský plet i perský šál. Račte dál, mám plný král. Podávám, tak sledím vám. Kdo se mi, ať neotálí, zasou. Tak prostě na mě je krátka, až přijde, řeknu jí, tady máš vráčka. Tebe tu nechci, help, nechci, únava nesnese jazz. Synko, pik, půlnoci dávají sílu, jazz má často několik dílů. Zasvinkuju si, tři čtyři kusy, s každým, kdo hraje tu dnes. Dávají sílu, žencež má často několik dílů. Zasvinguju si tři, čtyři kusy, s každým, kdo hraje tu dnes. Únavě, že v dveře zavírá, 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 únava nenajde se dál v sále. Skladbu Únavu pošleme o číslo dál jsem zpívala na koncertě Suprafonu v Lucerně. Napsal ji pro mě pianista Vladimír Klusák, který v současné době pro mě píše většinu původního repertoáru. Proto jsem si ho pozvala, aby mě doprovodil ve své skladbě Kristián, kterou otextovala Kateřina Kricnerová a kterou se s vámi, vážení přátelé, loučím. A ještě něco. Děkuji vám, že jste se mnou vzpomínali. A per
pláč k tomu. Na pár minut prostří břených snem z obrázků brázdíš jachtou oceán.